Karma funguje a je to o tom, že v životě prostě se lidi chovají jako zmrdi a pak musí počítat s tím, že se jim to jednou vymstí. A když ne v tomhle životě, tak v dalším. Třeba si zlomí nohu a tak, no. No já začínám. Čemu je vlastně krása a proč pravda tolik bolí? Jaký je pravý smysl života? Přemýšlím každou neděli. Když se ráno lížu z koncoviny, cítím, že to ve mně je. Věřím, že funguje. Let's go! Makrokasky! Koukej! Řekl ti to na rovinu. Každý už se chová někde jako svině a to včetně mě. Bože! Vyzrát jako ve filmu. Já jsem to došel na rovinu, já počínal rozhodně. Pravda točí se neříká moc na to. Zamávkou pevně a koukáš na zrcadlo. Svědomí neobelsíš. Svědomí neobelsíš. Jestli si vyhradil vlastní ženu, tak už si nebudeš věřit ani sousedům. Proč všichni každou jenom čistou vodu a pak si vždycky